kde máme? Zarvolám úseky, kde je to za auto, úsek. Je to stanice Strast U. Je to Bavorák, hoří to za mnou Bavorák. Učíte tam mapu. Je to státoří 32. Jak to hodilo tam? Myslím, že za tačka úplně plamení od toho. Zadního kola, no, to je to.
smo nabili, da je super. Thank you.